Druhý den na dlaždičkách. Ještě že ne na dlažbě. Ale ten měsíc jak svítí. Přátelé, dámy, páni, já vás zdravím a vítám vás u dalšího Truckvlogu. Dneska ve středu, 18. září, měsíc krásně září, 5.58, dneska jdu trošičku dřív, než jsem byl včera. Zkusím ještě zastavit teda na pumpě, káva, tadyhle to, tamhle to. Já jsem rád, že jste dorazili a že věnujete pár minut, možná desítek minut tomuto Truckvlogu a mně. Kdy dneska teda jedeme opět rozvoz dlažby, včera jste viděli, jak to celý probíhalo, jak to celý vypadalo, jak to celý dopadlo. No a dneska uvidíme, co nás čeká. Každopádně už vím, protože paní mi včera psala SMS-ku, že jedu zase pro svoz, zase na tu stejnou firmu, jako jsme byli včera, tentokrát, včera jsme tam nakládali 9 palet, tentokrát tam budeme nakládat palet 15, složíme to na té firmě, kde pak naložíme si rozvozy. Co pojedu, samozřejmě se neví, to je takový překvapení. A každopádně potřebuji do 16 hodin stihnout nakládku na Praze 6, kde bych měl nakládat Bratislavu. Kde zítra ráno, dopoledne, bych měl skládat v Bratislavě. Takže to je docela priorita, abych to stihnul naložit. V případě, že by se to nestíhalo, tak jsem dostal pokyn, že mám normálně přijet na firmu a tam ty dlaždičky, ten zbytek, co nestihnu rozvést, vykydat a jet si prostě naložit. No, takže no, uvidíme, jak to celý dopadne, ale víte, jak to je. Včera to bylo jako docela relativně v uvozovkách v pohodě. Jo, s tím, že vlastně jsem jako končil i docela brzo. Sice jako o tom, jestli ty vykládky a nakládky byly v pohodě, nebo nakládky, spíš ty vykládky, to by se dalo polemizovat, ale stihnul jsem tak nějak jako brzy skončit a to je docela důležitý. No, ale víte, jak to je, zákon schválnosti funguje, v případě, že takhle pospíchá, tak samozřejmě je tady ta šance, že se někde zadřu, nebo spíš, že mě zadřou, no, budeme doufat, že ne. Tak já jsem zaregistrovaný, dneska tady není ani kolo, tyjo, ono to je samozřejmě, každý den je to tady jiná písnička, asi já jsem zase tolik sem nejezdil, jako byl jsem tady hodněkrát, ale víš co, že bych sem jezdil nějak pravidelně, to ne. Tak mám to tam připravený, dneska by tady mělo být na svoz 15 palet. Jsem tady nahlášený. Dneska mi ani nespletli SPZ-ku. Paní, co mě sem hlásila. Tak tady to dáme před expedici. Mělo by to tam být, jo, tamhle to je připravený. Borci mě naložej ještěrkou, pak si skočíme pro papíry. Strašně milá paní tady dělá na té expedici. Jinak chlapáci, všechno připravený, tyhle, to je tak super, když to funguje, tyhle, víš co, tady nahlásíš kód, šuping, vyjedeš dovnitř, tam už o tobě vědí, nabouchají ti to, paní už má připravený papíry, než to naložíš, tyhle, to je super. Tak, 11 palet, jenom to zakurtujeme a valíme. Tak, jak to včera stávalo za mno? Tak dneska dobrá práce. Složil jsem teda ten svoz, zároveň jsem naložil 11 palet, nějakých 9,5 tuny toho je. A jedu s tím na Prahu 4. Nějaká stavba, předpokládám zase, co jiného taky. A tam to složím, mám 7:45, takže je dobrý čas. Já jsem byl asi o půl hodiny dřív než včera. A nemusel jsem sem, protože už mi paní poslala včera do SMSky ten svoz, že mám udělat, takže jsem jel rovnou na ten svoz. Takže to jsem ušetřil další čas. A ono to je jedno, jako já tady nejsou žádný časovky, jako jo, ale jenom, že tak jako to říkám, že je 7:45. Takže vyjíždíme i dřív, ještě se zastavím na snídani v klidu a pak pojedeme na tu Prahu 4. Tam to složíme, doufám, že to tam bude v pohodě, že se tam nějak nezadřu. No a můžeme si v klidu jen zakládat tu Bratislavu. Já i defekt. No, to je špatný. Na Prahu 6 pro tu Bratislavu a můžeme je zaparkovat. To je jako super. Ani nepotřebujeme tankovat, to jsem natankoval včera naftu, ADBlue, všechno. To mi bude stačit na otočku Bratislavy, nějaká zpátečka.
pátek bychom se měli vrátit, no, zítra ráno vykládka Bratislava na odpoledne, nakládka nějaká asi v pátek, možná už ve čtvrtek, no uvidíme, jak to všechno půjde, to už zase moc předbíhám. A máme zase konec pracovního týdne, no. Já jsem měl jet ještě na tu jejich prodejnu, na Jeremiášku, ale tam byla jenom jedna paleta, tak oni říká, ať tam nemusíte s tímhle velkým autem, tak my se to tam nějak zavezeme, neřešte to, na žádnou prodejnu nemusíte. Cyklista, ty jsi mi docela přetrhal plány, kámo, protože kdyby si to býval nejel, tak jsem to stih, než přijedou všechny ty auta zprava, ale to je v pohodě. Jo, výborně, krásná práce. Ale stihnu to teď. Jinak máme 11 stupňů, já jsem dneska vytáhnul kraťasy. Říkám si, dneska bude teplo, dáme kraťasy, no ráno zatím, ale jo, ale dá se a myslím si, že bude i jasno, tyjo, takže možná opravdu teplo bude. Takže nakonec ve finálním zúčtování se mi udělá asi dobře, ne? Teď přijíždíme do toho správného pekla, konečně najíždíme na Pražský okruh. 8 hodin 20 minut, nejlepší možný čas, kdy prostě chceš transitovat Pražský okruh a chceš prostě přijíždět do Prahy. A je vlastně ve finále jedno, z jakého směru. To je úplně jedno. Prostě přijedeš si takhle 8.20 do Práglu, podívej se, už to stojí tady od D6. To je vynikající. Vynikající. Takže já jsem chtěl volat chlapákovi, ale myslím si, že tak minimálně hodinu a půl, než se, jako, ne z Pražského okruhu, ale než se vůbec jako tady odsud dostanu na Prahu 4. Je to možná fakt jako bizár. Někdo si možná říká, ty jo, nekecej. To není možný. No, věřte mi, že jenom po ulici k Barandovu pojedu tak minimálně 30-40 minut. No a tím to nekončí, jo? Co jim je? Katastrofa. Let's go Prague. Tak jsem se šeredně přepočítal, protože 30 minut trvala cesta jenom od D6, od nájezdu, po sjezd tady na D5. Jsme přímo na sjezdu na D5 a ano, přesně teď je to 30 minut. Já jsem říkal 30-40 minut po ulici k Barandovu. No, takže tady se muselo asi něco stát, nebo nevím, protože to je úplně šílený a stojí to fakt jako brutálně. Teď třeba stojíme nějakých 8, možná už 10 minut bez hnutí. Takže to je šílený. Ty budeš si, že přes zebru, co? Ty tady nebudeš stát. Nebo? No, já si myslím, že jo. No, jasně. Víš co, to není pro tebe. Nemáš čas. Musíš jet pryč. Jet pryč. Já toho času mám. Já tady třeba budu stát celý dopoledne. Ono to na to vypadá, tyhle. Google hlásí půl hodiny další zdržení. Takže to je to fakt pojedeme třeba hodinu a půl jenom od D6 k ulici k Barandu. To je fakt jako katastrofální úplně. Tam bude 100% někde nějaká rána, jo. Protože tohle to není standardní provoz, jo, tady v Praze. A zase, vracím se k tomu, nutně okamžitě o rozšíření na 6 pruhů u Brna, v okolí Brna. Tak jako tady jsou ty kolony podstatně větší než u nějakého Brna v době, kdy je tam zúžení. Kdy víme, že jsme tam stáli 2 hodiny, tak tady to je na denním pořádku v Praze. A nikdo nic neřeší. Spousty let. A transitní doprava, kde se to tady zbíhá, D6, D7, D5, letí se na D1, sníží se na centrum, od centra, tak vůbec jako 2 pruhy, nazdar, v každém směru bohatě stačí, jasně, v pohodě, oni se tady poskáčou, on to nějak dopadne, já nevím, máme tady miliardu dopravních expertů a všeho možného, nikdo s tím nic nedělá. Já už, a ještě se budu vyjadřovat ve videu pro členy, který teďkom připravu k dopravním expertům. Mám na něj jistý názor, tady to ventilovat nebudu, ale dobrý, perfektní je to. Znovu opakuju, chtěl bych tady jezdit pravidelnou linku
Říčany Ruzině třeba. To by mě bavilo. Několikrát denně. Tady pendlovat takhle. Pražskou okruhu, tam a zpátky, tam a zpátky. Perfektní zpráva. Za hodinu 20 jsme se dostali konečně k exitu 21 z Tonulky. To je úžasný. Ale už jenom kousíček, ořech, ulice k Barandu. Tady už se dělají pauzy, zdravíme. Litevec, Slovák, Pauzen, no jo, no, když to přijde. A tady je ještě docela vhodný místo, no, ještě docela OK. A tady nemáš jako zase takhle, na druhou stranu, tady nemáš žádný další jiný východisko. Jako, že by si řekl, hele, já to o trošku přetáhnu, abych udělal pauzu na pumpě. No to neuděláš, na jaký pumpě, kde? Když jako jedeš teďko na D1, tak uděláš, ne, na 34. na té Molce. A ještě ta je docela malinká. Nebo kde uděláš tu pauzu? Nebo musíš sjet z dálnice. Jenže tady zase, na Stodulky ano, jde, ale ty, co to tady neznají, to nevědí. Na ořech nemáš kde udělat pauzu na tom sjezdu na ořech. Jo? Na ulici k Barandovu, nesmysl. Kde dál chceš, jo? Takže tady prostě, ano, toto, v tomto případě, zde, v Práglu, je tohleto asi jediný možný východisko. Jak nechceš, aby si měl jako velký průser, ale fakt jako velký průser na kartě. Jak to jako netoleruju na D1, jak tím absolutně pohrdám, když vidím tady ty šašky v odstavných pruzích, vole, že dělají pauzu, to prostě ne. Tam můžeš sjet jako téměř kdekoliv, abys udělal pauzu na bezpečnějším místě, než je odstavný průz D1. To si říká každý, co chce. Tak tady to ale jako neplatí. Tady, vem si, že bys to tady musel, když teď ti přijde pauza, tak bys to musel doskákat až na D1, na 34. km. O kolik bys to přijel? O hodinu? Dvě? To je strašný průšvih. To je strašný průšvih. Takže ano, v tomto případě a v této situaci, která tady teď aktuálně je, je to jediný možný logický východisko, jak udělat pauzu a nemít obrovský průser na kartě. Tak a máme to krásně zaokrouhlený. Tady do toho zúžení před ulici k Barandovu přesně od D6 hodina 30. Úplně přesně na minutu. Perfektní práce. No už se blížíme ke stavbě. Stavba století. Tyhle. Takže přátelé, já vám chci říct jenom jednu věc ještě. Jo. Já z Rakovníka jsem na Prahu 4 3 hodiny. To je super. Ne, to je fakt super. To je opravdu vynikající zpráva. Jinak tady jsme na Kavčích horách, jo? Rezidence. Rezidence Kavčí hory zde vlevo. No. No, jako údajně bych měl jet tady po té asfalce. Tady už je problém jenom tady ten strom vpravo. Ten jako vůbec není dobrý. Myslím teda tady pošle nějakýho borce. Ale tady se mi to teda vůbec nelíbí, tyhle. Jsou to nějaký stopy od kol? A jako já bych tam nejradši taky hupnul tady doleva, abych se co nejvíc vyhnul tomu stromu. Ale tamhle jde někdo lehkou chůzí. Jestli to je ten frajer nebo není? Ne, to asi není, to je úplně někdo jiný. Nikdo není tady. Jo, to je možná on, nevím. Asi ne. Tak to je super cesta, ty vole. Samý stromy, ty vole. No, zkusím to. Nevím, docela málo místa tady. Jo, já se tady ani neotočím, ty vole. Hlavně, že jsem se toho frajera ptal.
Jestli se tady normálně nákladák, jo, v pohodě, v pohodě. O to! Budete mít čas, já vám ukážu, jak to tam vypadá, jo. Půjdeme spolu, jo? OK. Já si myslím, že to stejně dopadne, takže to budu muset souvat ven. Já tady zamknu. Jo, jo. To je ještě problém, že ono se tady, to je jednosměrný, že jo, ten příjezd sem a zase odjezd. Já vám to půjdu vysvětlit. A on ten odjezd? Nechte to tady a půjdeme se na to podívat, jo? Jo, protože tam je zase 380, jsem koukal vejška. Na tom odjezdu tu jednosměrkou. No. A to já nepodjedu. Je to možný. No. Takže vyřešte pat. No není to tady úplně dělaný, tady na ten nákladňák, co vám budu povídat. Ale kolikrát přijede větší třeba autobus, normální autobus, no. Ale může se ten taky vytočit. Jo. Protože tady by se mělo jet potom doprava, tam jak je ten trojuhelník, no. Doprava a kolem hlavní budovy televize. Jenomže tam někdy parkují auta, tak ten autobus v zatáčce už se tam nevytočí, jo? Jo, jasně. Teoreticky byste se mohl vrátit tak, jak jste přijel. No. Ale musíte se někde otočit, protože tam nějaký je konec toho. No. Tak buď to zajet tam, tady couvnout, jestli se vytočíte. To se nevytočím. Nevytočím. Ne. Tak potom. Jo, kdyby tady nebyli ty, tak jo, no, tak bych to natáhl až na tu trávu a. Oni to tady dali, je to asi půl roku. Aby nejezdili přes. No jasně, no jasně. Prostě jsem nažené, ty vole. Jo, nákladák. Jasně, úplně v pohodě. Tady je teda naštěstí místo, kde se dá otočit, tamhle vzadu. Já tady projedu tuhle otočovou zatáčku opatrně a tam je potom odbočka doprava. Tam se dá najet a zacouvat tam. Bude to tam natěsno, naštěstí je tam takový zábralý, to je trošičku posunutý víc dozadu. Což je jediný štěstí, takže tam bych to eventuálně mohl otočit a vyjet tady tudy. Je problém, že ono, když já tady odsaď vyjedu, já vám to pak všechno ukážu, abych to nepopisoval takhle dopředu. Lidi tady se normálně musí myslet, že jsem se zbláznil, ty vole. Když mě tady vidějí, ty vole. Normálně si musí myslet, ty vole, to je blázen. A tady mezi těma stromama, super. To je perfektní, ty vole. Pak to, co chceš, je trhnout tady plachtu, ty vole. To fakt jako potřebuješ. Ne, ale myslím, že tady jdeš na procházku s pejskem, že jo? A říkáš si, to je ale krásný slunečný den a najednou tady vyjede blázen s nákladňákem naproti tobě, ty vole. Si musíš říkat, ty vole, ten se zbláznil, vole. Zase borec, co čumí jenom na navigaci, jo? A to tak není. Tady se musíme otočit, ty vole. Jako zcela stoprocentně. Jakmile se tady neotočíme, tak budeme couvat, vole, až tam do zádu. Tam se musíme točit pak před tou českou televizí. Do dost jako úzkých prostorů. Ne, tady to musíme dát, vole, už. Dobrý to je. Tak. Maminky s kočárkama, rozumíš? Já bych vás neporazil! Usměvavý, ale nejsou to takový ty zapšklý maminky. Co tady děláš, ty vole? Ne, dobrý, no, tak jo.
Ale nejedu se se projíždět, vole. Nebo nejel jsem zjišťovat, vole, za co, že vlastně jsou ty koncesionářský poplatky, že jo. Nejel jsem si to tady zjistit. Tady ten strom mě taky trápí, no. Může se zdát vysoký oproti tomu osobáku, ale věřte, zavřu si okno. Vězte, že je hodně nízký, ale není tady žádná hodně silná větev, jo. Ale slyšíš ty vole, ty rány? To je nepříjemný, ty vole. Nerad bych i sestřelil nějakou větev na tu Audinku, že jo. To se ti jako nechce, ty vole. Víš jak. Já jsem měl varovky, aby víš, tak jenom přece jenom jsem v místech, kde jako úplně nechceš jezdit, vole, s nákladňákem. Tenhle osobák tady nestál, ale ty vole. Tak jako si říkáš, ty vole, radši budu na varovkách, než aby byl nějaký problém. A paní pak nevěděla, jestli jedu doleva nebo doprava. Dobrý, všechno dobře dopadlo, vole. Teď jenom nepotká tady auto proti, no. Zrovna jede. Mám takovou smůlu. O, a další. Tak teď už máš smůlu ty, ale kámo. Musí se tady uklidit někam. Jo, a tady, vlastně, já kdybych to objel, jako se to dá obec tady dokola, tak tamhle je přístřešek u té české televize. No a ten je 380. No a tyhle, tam je to hodně úzký, jak tam stojí ty dodávky, tyhle, tam bych ani neprojel. Kamaráde, můj ty tondo kolenatej, tam bych ani neprojel, ty vole. Tak doufám, že budeme sčítat škody, doufám, že na plachtě žádný škody nejsou, ty. Budeme to věřit. Děkujeme a přejeme České televizi, ať si užije dlažbu, kterou jsme sem přivezli. Ale už sem nechci jet. Jo, tak tohle bude taky dobrý, ty vole. Tohle bude taky dobrý, ty vole. Jako, jak se můžou takhle postavit, ty. Ty frajeři, tady já to neprojedu, ty. Ty, vyjet zpátky, ty vole. Já musím vyjet zpátky, bohužel, já to neprojedu. Ale prostě já to nevyjedu. Ty jsou tak cik-cak postavený a ten osobák za mnou má teda trpělivost, jo. Ten mě teď konečně vycouval. Já to musím vjet tady prostě rovně. Dík. Další osobák. Super. Hoši, díky. Díky. Přátelé, máme 8 minut popolední. Teď už jsme na Praze 6 u Prioru, kde budeme nakládat. Nevím, jestli oni nebudou mít teď pauzu, a to je jedno, to už je vedlejší. Důležitý pro mě bylo, abych do 16 hodin tady byl na nakládce, což se teda povede. Musím ještě se podívat do objednávky, já jsem ani nesledoval objednávku, nebo neskoumal objednávku, cože tam, kde je. Cože vlastně budu nakládat, kolik toho budu nakládat a pro jakého příjemce to budu nakládat. Takže teď, jak přijedeme do areálu, tak to musíme nastudovat. Tak super, máme naloženo 1 hodina. Nestihl jsem to natáčet, sorry. Jsou tam, ale řeknu vám to. Jsou tam nějaké asijské omáčky a speciality. A zároveň je tam i rýže. Nebo někdo říká i réža. A nebo rýža. A takže to je tam taky. A nic víc vlastně tam není. No, no, takže hele, víš všechno. Tak, a já už se budu po tankodromu přesouvat na štáb, za parku, nejedu ani tankovat nic a jedu vlastně dneska s Vladem na fotbal ještě, no, to je pravda. No nic, přátelé, toto video končí, já vám děkuju za pozornost, děkuju za vaši podporu, která je úžasná, lajky, sdílení, komenty, já v neposlední řadě, co? Doplň odběry, ano, děkuju velice. Ne, díky moc za vaši podporu, děkuji všem členům, moderátorům, vám všem fan, co jste tady a co mě podporujete. 300 odběratelů v momentě, kdy dotáčím tento trackvlog, nás zbývá do 13 000. Úžasná práce, neskutečná, děkuji velice všem. Mějte se krásně a těším se zase příště.
dalším Dragvlogu s tripem na Slovakii. Čagos! Světla svítí, na silnici jede jistě, každý den nová místa, každý den nový cíl.